Na pečené noky dáme do menšího plechu neuvařené noky, jednu červenou cibuli nakrájenou na jemno, pět stroužků česneku nakrájených, nakrájené žampiony a vše promícháme. Potom přidáme olivový olej, sojovou omáčku, já ráda používám kokonat aminos, pepř a sůl. Opět vše promícháme. Noky pečeme v předehřáté troubě na 200 stupňů zhruba 15 až 20 minut do zlatova. Noky můžeme posypat nasekanou čerstvou petrželkou. Podáváme je s čímkoliv podle chuti. Děkuji za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!